nahoru další, pojďte, když jde tu, když táhneme jeden. Teď, sem. Pojďte sem. Teď. No jde. Pojďte dál, pojďte dál. A trochu dýmu bychom poprosili. Teď to pánev, jak děláme překrok a pánev děláme už trochu týden. Postav se vaši jakkoliv, udělej sám udělej. Bum, teď. Tak, překroky, pojďte překroky, jdem. Tak, a jedeme to. Takže to jsou pasení dva, jo? Hned dáme zprávu, jestli se budeme ještě kouřit. Konec! Myslím, že to hlavně je kvůli náladě, kvůli ozvláštění situace, protože pochopitelně ta ulice má svoji koloraci, prostě svůj půvab. Dobrý, pojďme to smázat.